sleduje auce. Takhle se to nemá dělat, můžete se na to podívat. Tak to pobudoval kolo. Já jsem díval, já jenom potřebuji pochopit. Tak jak to vidíte dneska? Dobré, mega prdel. We had a moment. Ne. Počkej, ta Amerika, jo, tak to je mega dobré. Interview? Good prepared. Yeah. Better good. Understandable. Wiedersehen. Thank you. Yeah, afternoon. Maxime, já vím, co se stalo, já jsem měl auličku, aha jo, ale tobě, zastavené jenom jedno kolo, druhé se doma je točilo.